ze Šufríka a dneska do Šufríku z Minecraftu. Dneska tady máme lidi Food Delivery Simulator. Tohle to bude hodně zajímavý, protože víte, že o tom, že já jsem mám hrozně rád takový ty simulátory a vlastně táto mapa, myslím, že je od stejného studia, co dělali v podstatě i Pizza Delivery Simulator. Takže to bude hodně zajímavý, podle mě to bude jedno a to samý, nebo něco podobného v tom stylu, že budeme prostě neustále rozvážet nějaký jídlo prostě do různých baráků a podobně. Jsem se na to strašně zvědavý, jaký to bude, těším se na to, tady tap to start a jdeme instantně do hry. Vlezli ty kráso do nějakého auta a teď je to strašně nahlas, což mě úplně totálně triggeruje. Dobrý lidi, už je to v pohodě a koukám, že teda burger už je připravený, takže vezmeme si burger a nikdo nám tady volá. Hello, I would like to order a burger, one pie and a pizza. I am located at 12 Sydney Street. Jasný, takže evidentně to teda bude fakt o tom, že opravdu budeme vždycky přijímat objednávky právě tady přes ten telefon, což je pěkně hustý. Na to se fakt těším jak svin. V podstatě potom teda si vezmeme prostě tady ty věci, že si to objednáme. Byl tam teda, že chce teda burger, pizzu a nějaký koláč, takže koláč. Ještě ten se mi momentálně teďka teda jako připravuje, vždycky momentálně takhle. Tady můžete vidět jakoby ty lidi, jak momentálně to tam jako pracujou, což je teda pěkně hustý, jak to takhle dá vidět, že to jako pracujou. Díky. A ještě potřebujeme pizzu, jo? Udějte mi pizzu, díky. Jak tam prostě makaj, ne? Že no, aspoň to teda jako vypadá, jako že teda jako makaj, jo? Chápeme se. No, dejme to, pizza is done. Paráda, máme teda i pizzu, máme všechny ty tři věci a teďko teda se máme teda dostat teda k tomu zákazníkovi, předpokládám. Vezmeme si teda skútr. Teda, on se nám teda snad někde spavne. A new vehicle is available, ano. Jo, tady hlavčky, jsem dostal teda ten skútr. Dobře. My možná, počkej, ten skútr je tady, já jsem se ho nemusel jako spavnovat znova, no nevadí. Máte teda jako ne, že ne, má to spíš jako taková tříkolka teda, co si budem jako. Ale vypadá to dobře, ok, takže máme teda takovouhle tříkolku v podstatě. Máme to teda dovést kam? To je trošku jako takový napad, protože reálně teďko nevím, jako kam to mám odvést. Co oni tam teda jako říkali před chvilkou, že je teda na 12 Sydney Street, ok. Jak se vám ale vej Cherokee Avenue, jak se vám sakra jako vyznat v tom, jako kam mám jako jet, že jo? To je asi jako to nejhorší. Jako to bude zajímavé, jako kde mám teďko jako teda hledat. Počkej, když tam něčko napadlo lidi, mě něčko napadlo. Nebyla tam náhodou mapa? Já mám takový dojem, že tady byla mapa, která nám to jako ukazovala, kam přesně bychom teda momentálně teďko jako měli jít. Jinak lidi, nezdá se vám to trošičku jako zalagovaný trošičku? Mě to teda aspoň, jo, sakra ukáže. Aha, trošičku jako takový jako, jako že se to strašně pomalu načítá, mi přijde, nevím proč. Ještě aby ne ty kráso, když jsem to měl nastavený, že máme render distance na 128 čanků. What? Takovýhle obří render distance, to jako nevím k čemu by byl jako byl. Nicméně teď už si můžete všimnout, že to je úplně krásně jede, jo. Mě to právě i předtím si to úplně strašně blbě načítal. Právě jak je tady strašně moc asi evidentně těch modelů. A jak tady prostě máte různý ty auta a podobně, všechno je to prostě strašně náročný. Jinak lidi, to jsem taky možná zapomněl říct, nebo nevím, jestli jsem to říkal, ale lidi, pokud se vám bude video líbit, nezapomeňte určitě hodit like. Když tady bude 800 likeů, tak na 100% dáme další pokračování, nebo takhle spíš já další pokračování na 100% natočím, protože tady ten simulátor prostě budu chtít určitě dotočit. Teď koukám, že máme dokonce i nějaký zákazníky, tak to je hustý. Jak tady takhle seděj. Vypadá to, že tohle vypadá jako hodně dobrý propracovaný teda ten propracovaný simulátor, takže na to se fakt těším. Jinak ten kompas nám snad asi ukazuje teda kam přesně máme jako asi jít. Sydney Street 12, jo, to je tamhle. Myslím si, že fakt jako ten kompas nám to asi bude ukazovat, takže jdeme se teda na to kouknout, vlezeme tady do tohohle a jedeme teda za tím radarem, jo, takže vypadá to na to, že to nám to fakt jako asi ukazuje přesně to místo. Takže myslím si, že ta Sydney Street bude asi tady za rohem. Schválně, tady to je nějaká ještě avenue, nebo počkej, já to musím lidi přijít, kde to přesně je, ty kráso, protože mi přijde tím, že jsem teda na to teda jako nepřišel, jo. Zatím mi přijde, že jsem teda na to vůbec nepřišel, tak počkej, možná tady,
Jupiter, dobře, Juniper, toto je Juniper Street. Hej, tak kde je ta Sydney? Kde je do hajzu ta Sydney Street? Momentálně mi to teda napsalo, že momentálně teda jsem přesně vedle toho baráku, kde bych teda měl být, jenže teda nechápu, teda on mi teda napsal, že tam je teda, že to je Sydney Street a já jsem na nějaký široký avenue. Jo, vidíte to, široký avenue. A že je právě tamhle nahoře na balkoně, jo, vidíte ho tam a tam to mám teda donést. Takže jdeme teda dovnitř. Jdeme teda úplně totálně nahoru, jdeme mu to teda donést až pod nos. Myslím si, že máme jít asi nejspíš teda jako sem. Pane, dobrý den. Yes, paráda. Vyhráli jsme, dali jsme to, získali jsme teda nějaký coiny, to je vždycky emeraldy. A nechápu, jaká teda, jak teda tady jsou dělaný teda ty ulice, ale budeme se teda řídit dle toho radaru, jo, nebo kompasu. Protože jinak to asi dávat nebudeme. Nicméně, mám tady další objednávku. Okay, chce teda nějaký seržant, chce nuggetky, chce nějaký pie a chce pizzu. Takže pizzu prosím, doneste mi pizzu, prosím, děkuji. Doufám, že to bude v pohodě. Dobrý, pizza je hotová, děkuji. Tak, teďko chci nuggetky. Co potom ještě tam máme, ještě ten pie zase, tady. Proč sakra chtějí koláče, já to sakra nechápu, proč furt ty koláče podělaný. Dej mi nuggetky, díky, tak a ještě koláč a je to všechno hotový. Jinak, momentálně teda koukám, že complete two orders to get this vehicle to, že můžeme získat potom teda motorku, že když uděláme dvě objednávky, tak získáme motorku. Když uděláme čtyři objednávky, získáme auto už konečně, nákladák. Když uděláme šest objednávek, získáme tohle ten van. Když uděláme 8, získáme helikoptéru. A když uděláme 10, tak získáme závodní auto. Wow. Tak to vypadá hodně hustě, ale teda reálně nechápu, k čemu mám potom teda ty emeraldy, protože jako k čemu mi sakra budou emeraldy, když jako, jo, chápeme se, jako k čemu. Tady máme teda guidebook, ještě se možná můžeme kouknout, co tady teda jako je napsaný, jo, že třeba jako k čemu budou teda ty emeraldy, jako jo. Jako momentálně teda tam píšou, že momentálně teda mým cílem je získat právě tady tohleto závodní auto. Takže já v podstatě můžu tady udělat jenom 10 zásilek a to je všechno. Tak děláte si ze mě legraci. Já jsem si myslel, jako že tady budu moci prostě mít miliony zásilek, jako jsme měli v tom pizza delivery simulátoru. To bylo prostě super. A ne, vy tady budete mít maximálně prostě 10 zásilek a čus. Jo, prostě mě stačí jako ta zásilka jako tady a nazdar, jo. To je on. Kámo, seš to ty nebo ne? Ne, on to nebude on, to bude někde jinde, ty kráso. Proč tady tím pádem stojí nějaký zákazník? Můžete mi to sakra jako vysvětlit, proč tam teda jako stál jak degeš? No což to bude ten barák? Jo, custom is waiting for you on the third floor, jasně, takže ve třetím patře to nás teda momentálně teďko čeká. Takže první patro, druhý patro. A, tady seš kámo, nazdár, nějaký seržant, dobře. Use the compass or take the taxi. Okej. Okay. Vzal jsem si taxíka, taxík mě odvez sem. A máme to hotový, jako druhá objednávka úplně hotová, takže ne, že ne, ale ten simulátor bude strašně jednoduchý, aspoň já si to myslím. Další objednávka. Co tady máme, takže chceš teda sandwich, burger a burrito, dobře, takže jeden sandwich poprosím, udějte mi sandwich, potom teda chceš burger a burrito, dobře, tak udějte to hoši, honem, děkuji, tak teďko burger. Hustí prostě jak ty NPCčky, jak prostě instantně běžej a rychle, musíme to udělat. To je hustý, to je fakt hustý, to se mi líbí jak sviň. Nice, a ještě teda tohoto burrito, díky. Tak. Jak tam prostě makaj. Jak tam makaj, to je top. Je to fakt jako rychlý teda, abych se přiznal. Dobrý, to bychom měli. A máme se dostat tamhle, je to celkem jako blízko, ale mohli bychom teda konečně použít něco jiného. Použijeme tentokrát motorku, děkuji. Tak, paráda, ukáž, jak vypadám na motorce. Oh yeah, lidi, to se mi začíná líbit. Tak, ok, máme tam teda dojet. Já jsem se čekal, že budu mít aspoň nějaký zvuky a ono prd, jo.
Co? Dobře, no, tak kam se mám dostat? Customers waiting on you on the roof. Počkej, to bude tady? Use the ladders to climb to the roof and deliver the order. Počkej, takže my máme fakt jako tady to dát někde tady, jo. Ček, to je stavba, boha. To je stavba, jak se mám sakra dostat nahoru? Prej po žebříku nějakým. Aha, počkej, takže ono to jen tak jako jednoduchý asi jako nebude. Že mám prostě vylézt tady takhle prostě po žebříku jaký menší parkour, ty kráso. Nice. To vypadá hodně hustě takhle, jak to je udělaný. Tak, nahoru, díky, tak, teď můžeme, ještě tamhle vejš, musím jít, boha. Nazdar. A tady je. Co ty sakra kámo děláš? Fakt jako reálně by mě jako zajímalo, co tady sakra jako dělal. Nevím, nechápu, hele, taxík. Tak, jsme zase zpátky a máme tady nějakou další objednávku. Tak, co chceš po mně? Tak, are you still open? Awesome. Dobře, my address is 5 Sydney Street, is a post office. OK, chceš teda nuggetky, OK. Pak chceš burger a taco. OK, to bude jednoduchý. Po téhletý objednávce bychom teda měli mít konečně tady dostupný truck. Takže to bude hodně hustý. OK, což chceš burger teda dál? A pak teda ještě taco. Boha. Tak šup. Makejte, hoši. Makejte, makejte, dej mi burger, díky. A ještě teda tady taco. Dej mi taco. Jaký naprd, že se vám to teda ukazuje takhle přes tu obrazovku, což je jakový jako naprd, že teda skoro nic jako nevidíte, když se vám to teda vytváří jako. Ale nevadí. OK, tak. Takže máme jít teda do nějaký post office. Dej mi prosím tě ještě jednu motorku, díky. A kouknu se radši, radši se kouknu. Je to až, jo, ještě tamhle vzadu, OK, dobře, takže vlazeme do motorky a jedem prostě. Budeme se zase sice řídit jako tím radarem nebo tím kompasem, protože to je takový asi nejjednodušší. Tamhle koukám, že už je post office, že se mi to tak ukazuje. Takže dneska je rovnou venku před tím, což je taky dobré, takže aspoň to takhle tím donesu a je to hotový. Tak to je parádička. See you next time. Měj se, uvidíme se příště. Dobrý lidi. Já myslím, že bychom to tady lidi mohli asi ukončit, protože jsme si udělali celkem dost objednávek. A uvidíme se asi příště, kde teda uděláme poslední objednávky, aby jsme teda to měli až na tohoto závodní auto. To jsem fakt zvědavý. Hlavně na tu helikoptéru. No to bude jako šílený potom jezdit v té helikoptéře, no lítat v helikoptéře. OK, uvidíme se lidi příště a zatím se mějte, tak zatím, čus.